Domov pro seniory v Mimoni se mění od základu, nebo přesněji od sklepů po okapy. Po skončení karanténních opatření započaly rozsáhlé opravné práce. Opravují se pokoje, sklepy, venkovní svody a dům dostane nové rozvody topení. Pane starosto, domov důchodců prochází rozsáhlou rekonstrukcí po mnoha letech a to je jak zvenku, tak zevnitř. Teď jsme venku a za námi je, vlastně jsou vidět průduchy ze sklepa. Co se vlastně dělo tady v té venkovní části? Tak v té venkovní části v podstatě došlo od odizolování sklepa a napojení odpadů, okapů v podstatě do kanalizace, protože všechny okapy tady tekly přímo pod dům. Nevím, proč se to neudělalo, když se tady dělalo zateplení, takže v podstatě všechno teklo pod dům. Stěny byly vlhké v tu chvíli, takže se udělalo odizolování, odvětrávání prvního sklepa, kdy zbývá ještě jeden sklep, který se bude dělat možná příští rok, uvidíme podle financí, tento bude o něco dražší. Zároveň zde se udělala nová kanalizace, protože byla prorostlá kořeny, takže se část této kanalizace vyhodila, udělala se nová. Následně v této budově dochází k rekonstrukci kompletně celého topení, aby se ušetřily náklady, aby bylo komfortnější a takovéto věci, takže zde vzniká nové topení se udělalo. A zároveň s tím topením, když se mění v těch pokojích, tak probíhá kompletní rekonstrukce těchto pokojů, pokojů. Takže je to naplánováno tak, že myslím, že dva pokoje nebo tři pokoje se vždycky klienti odstěhují do jiných pokojů vznikne celá rekonstrukce, topení tam a zároveň v podstatě výmalba, položení nových lin a tyto věci v tomto pokoji. A pak se klienti se vrací a takhle to bude jen rozetapováno až podle mě někde do podzimu. Uvidíme, koronavirus nám v podstatě stavbu tady zastavil. Během třech měsíců měla firma nastoupit už někdy v dubnu, ale musela nastoupit díky koronaviru až nyní někdy v létě nastoupila a topení už by mohlo být pomalu celé hotové, ty hlavní rozvody a všechno, a nyní teda dochází k té rekonstrukci těchto pokojů. Myslím si, že klienti potom budou následně asi spokojení. E, rekonstrukce probíhá od loňského roku, kdy se začala teda protipožární opatření zde se udělali a následně teďka dochází k pokojům, kdy se zde i, ještě bude rozšiřovat i vstupy do těch pokojů, protože staré vstupy byly moc úzké a nebylo schopné vyvízt klienta ven z, této budovy, z, té, z tohoto pokoje. Kde se na takovouhle rozsáhlou rekonstrukci vzali peníze? Žádalo město o dotace nebo hradí to nějak částečně Liberecký kraj? Toto nehradí nikdo, toto hradí město ze svého rozpočtu kompletně. Tato rekonstrukce jenom letos je za 8 milionů, loni to myslím bylo za 3 nebo 4 miliony, ale kompletně to hradí celé, celé město. Na tohle dotace nejsou a prostě jsme dostali starou budovu. Máme zde klienty, kteří si zaslouží dožít stáří v klidu. Já vítám u mikrofonu paní Kateřinu Kapičkovou, ředitelku domova důchodců v Mimoni. Dobrý den. Dobrý den. Já už jsem se pana starosty ptala, jestli se celá ta rekonstrukce dotkne i plateb klientů, tak bych na tuhle otázku ráda navázala, protože až ten dům bude celý hotový, bude se to týkat i jich, co se týče náročnosti vlastně na to bydlení? Tak já bych určitě zmínila, že my jsme hlavně rádi, že ta rekonstrukce probíhá, i když je to strašně náročné, nejenom pro klienty, pro personál, pro nás, pro řídící pracovníky, všechno zorganizovat, ale zaplať pámu, že ta rekonstrukce přišla, protože bylo na čase. Tím, až se všechno zrekonstruuje, upraví a opraví, a zmodernizuje, tak se zkvalitní život těch klientů a já doufám, že se usnadní i práce našeho pečujícího personálu. Ptala jste se na to financování, tak to je samozřejmě dáno vyhláškou, takže my se řídíme zákonnými předpisy a musím říct, že zatím nejsme na stropu, nicméně o zdražování jsme je neuvažovali. Když se vrátíme k té rekonstrukci, tak pan starosta tady nám řekl, že už jsou sklepní prostory opravené. Možná je potřeba zmínit, že v těch sklepních prostorech je vlastně veškeré zázemí tohoto domu, je tam kuchyně, je tam prádelna a není to jenom o tom, že by tam byl sklep na brambory. Co se ještě dále rekonstruuje, co vlastně to pro vás znamená prakticky, jakože škrábání stěn, štuky, malování, tak možná od začátku až do konce. V podstatě, jakmile se ukončil nouzový stav, tak tady najednou vypukly tři akce na pokud dobře počítám. Už v loni jsme zjistili, že je havarijní stav sklad potravin a že teda tam zatéká, k tomu už hovořil pan starosta, takže vlastně až letos přišlo na tady tu akci investiční a opravdu město investovalo dostatek prostředků na to, aby se to odstranilo. Já věřím, že už bude všechno v pořádku, to je teda k tomu e, suterénu. Nicméně dál probíhá v celé budově vý, výměna topení, to znamená opravdu nejenom v prádelně, v zázemí zaměstnanců, ale i v pokojích, v místnosti volnočasových aktivit, prostě po celém domě je výměna topení. Ruku v ruce k tomu, k tomu jde ještě tedy projekt z minulých let, což je teda to protipožární opatření a s tím souvisí ta rekonstrukce pokojů. Část samozřejmě hradí teda náš zřizovatel, město, ale část si hradíme i z našeho rozpočtu. Jak to probíhá? Úplně čistě prakticky, co se týče personálu nebo obyvatel, když se rozhodnete vlastně jít od pokoje k pokoji, kam ty lidi dáte, jakým způsobem je stěhujete. Musí to být obrovsky náročné pro vás i pro ty klienty. Hmm, správná otázka. Letošní rok je opravdu totálně zatěžkávací zkouškou. Nicméně, jak jsem říkal, jsme všichni rádi, že na tu rekonstrukci došlo, takže musíme to logisticky zvládnout. Myslím, že dobře komunikujeme s městem, s odborem investičním, ze zaměstnanci těch firm, které k nám chodí, přijmuli naše podmínky, protože samozřejmě my pracujeme s rouškami, takže i ti zaměstnanci opravdu těch dodavatelských firm respektují naše nařízení a striktně prostě dodržují hygienu. Bylo potřeba skloubit to penáře, práce na vybourávání futer a zároveň zednické práce, které tedy hradíme zatím z našeho rozpočtu. Jak se na to tváří klienti? Už jsou některé pokoje hotové, už, už vlastně je viděli? Tak pokud si vzpomínám, tak jdeme teprve v tady v té opravdu zatěžkávací zkoušce teprve druhý týden. A myslím, že klienti se těší, že to zvládají, že vlastně náš personál jim vysvětlil, o co jde. Já jsem na domově taky každý den, takže s nimi mluvím, vysvětluji to. My jsme udělali provizorní velký pokoj z naší jídelny a zrovna včera jsem se klientek ptala, jak jsou tam spokojení a oni tam jsou snad spokojenější než na svém pokoji. Mají tam velkou obrazovku televizní, je tam veselo, takže myslím si a doufám, že to naši klienti zvládají. Protože se všichni těší na ty nové pokoje. My se tam za chvilku budeme podívat, ale uvidíme pouze prázdné místnosti nebo se budeme podívat do prázdných místností. Představte nám možná, po kolika obyvatelích je třeba ten jeden pokoj zabydlen, nebo jestli děláte nějaké hromadnější, když oni jsou tam teď spokojenější? Já myslím, že z kameru zatím uvidíte tu hrůzu, ten nepořádek a brajkl, který teď vlastně je. My jsme museli vlastně logisticky přemýšlet, jaké pokoje vyklidíme, jak tam nastoupí topenáři, v závisu za nima hnedka ti, co bourají futra, jestli se linu bude pokládat až po malířských prací. To všechno jsme museli prostě vymyslet. Zatím nám to funguje a jedeme podle plánu, tak doufám, že se to bude takhle dařit i dál. My jsme schopni vystěhovat vždycky čtyři pokoje najednou. Takže mají ti pracovníci možnost na čtyřech pokojích najednou pracovat. Uvidíte sami, že na chodbě je neskutečný nepořádek, prach, ale jak říkám, klienti to respektují, těší se na to lepší prostředí. Takže tady jsme u pokoje, kde je koupelna, jak vidíte, jsou vybouraná futra a budou sem dány protipožární dveře. Takže tady se budou dělat zatím ty futra, pak topení, které je za zavřenými dveřmi a dál se můžeme jít pak podívat do druhého patra, kde už teda se pracuje na pokojích. Takže jak vidíte, tak my jsme zašli tu rekonstrukci tady na druhém patře. Máme vystěhované pokoje zadní, takže bohužel všechny nábytek, protože nemáme žádné skladovací prostory, musí být takhle na chodbě, ale jak říkám, klienti jsou s tím seznámeni a naštěstí to všichni respektují. Tady je první pokoj, který po vyklizení teda vypadal opravdu šíleně a prochází kompletní rekonstrukcí. Až budou hotové zednické práce, tak bude položeno nové lino. Všude jsou teda protipožární dveře, které splňují veškeré normy protože se jedná o požární úseky, pokoje dostaly nové topení, ty dveře, futra rozšířený a lino je nově položený. A sem se vlastně už budou v pátek stěhovat první klientky. Ten, kdo by chtěl sledovat vaši rekonstrukci a prožívat to s vámi, má nějakou možnost? Určitě, já musím říct, že jsme poměrně aktivní na sociální síti Facebook, tam dávám, bych řekla, téměř každý den nějaké fotky, nejenom z naší rekonstrukce, ale vůbec z dění v domově, ale i v pečovatelské službě a v domácí zdravotní péči jako takové. No pak samozřejmě máme funkční web, ale chystá se zhruba od září, od října, aby jsme měli nové webové stránky, které budou propojeny právě s Facebookem, takže nám to usnadní práci, že to, co dáme na Facebook, se hnedka bude sdílet i na webu. Takže ten, kdo je aktivní na internetu, určitě se u nás může dozvědět blížší informace. No a na Facebooku nás všichni můžou najít pod heslem sociální služby města Mimoň, to je lehce dohledatelné a webové stránky máme ddmimoň.cz.